že moja angličtina je veľmi výkladná, tak si zavolám aj pomocníka. Marcelko, prosím ťa, poď k nám. Musíme dávať pozor, aby sme nespadli z tohto pódia pri kejle. So, just to go over that, I'm just going to section the hair off into a nice horseshoe section. Takže budu sekcovat Davidovu hlavu. And then just making sure that the hair is like really wet from root to tip to keep it over directing front ever so slightly. A budu používat metodu over direction. So the Wild Vapor, it runs at 8,000 RPM. Vlastně stroje Orvalu má 8,000 otáček. 8,000? Now, what makes this such a versatile clipper is that we've included something called an F32 blade. Když s tím sjedu přes prsty, tak mě to vlastně nezraní prsty. So as I'm sort of coming around this area here, I'm going over the occipital bone, still using the cross-graduation technique. Takže i když jsem vlastně u zadní části hlavy, dá se říct jakoby pod korunkou, tam kde je teď karies, tak jak s přirozeným směrem vlasů. Now, if I were to start going against the flow of the hair, all that's going to happen is I'm going to end up with chewed up hair, little bits of steps, and it's not going to work as well. Kdybych vlastně nešel po směru vlasů, tak je vlastně nebudou poslouchat a zbytečně se tam vytvoří vlastně zuby, které bych potom musel jakoby upravovat. Now, when I'm using this clipper over comb technique or clipper with my fingers technique, I need to keep my elbow tucked in. My clipper elbow tucked nice and firmly into my side. Když tuhle opalci. You can see my thumbs moving forwards. So, what I want to do here is I just want to keep this nice little weight just through the parietal ridge, just here. Takže nechám to takhle, jak to je, vytvořil jsem tam trošičku váhy, kterou tam nechám. A můžete vlastně vidět online a je tam škála různých holičů z celého světa, profesionálně samozřejmě holičů, kteří taky pracují pro val a učit se od nich. Ale potom u konce nad korunkou, protože David má takový vlastně, že není tam vytvořená val. This is not a primary blending tool, this is a finishing tool. Vlastně jenom strojek a nepoužíval jsem žádný point cutting nůžkama. Můžeme se podívat spolu na ten výsledek, jak jsem vytvořil vlastně krásný střih tím strojkem. So this is based on post. Takže tohle jsem si vlastně vytvořil v backstage vzadu. So you can see what I've done here is obviously been able to fade it, but this was all done with clippers as well. Vlastně tenhle střih taky byl vytvořený, jenom it was only done with clippers, right? Yeah. Tohle jsem taky vlastně vytvořil backstage a jenom strojkem, nepoužíval jsem žádný nůžky. So again, you can see the sort of versatility of what we're able to achieve using cross-graduation and block graduation. Takže vlastně používal jsem taky cross-graduace a block graduace, víceméně stejné metody, co jsem používal na první modelu. And what I wanted to do is also bring another cut that's going to become quite popular in the UK. Takže vlastně jsem vám chtěl ukázat ještě další takový populární střih z UK. So obviously after COVID there was a huge burst of mullets, then the mullets then became burst fades. A takže vlastně tak, jak se vytvořil z mulletu burst fade. So this is obviously going to be the next variation. People are then, because obviously